Tento pořad vám přináší MAM Reality, hlavní partner anket Miss Sport Českolipsko a sportovní sympatiák Českolipska a MyFitsClub Wellness a Fitness v centru České Lípy. Ahoj, jmenuji se Milan Tichý a tady na té tělocvičně hraju florbal za FBC Česká Lípa. Za největší úspěch považuji asi letošní naše působení v prvoligovém playoff, kde se nám vlastně podařilo pobláznit celou Českou Lípu a velký dík patří fanouškům, který byli fakt neuvěřitelní. Můj cíl, asi jako cíl všech nás tady v České Lípě, je postoupit s Českou Lípou do extraligy. Tenhle rok se to nepovedlo, ale to nevadí, všechno má svůj čas. A jako osobnější cíl možná jednou nějaká reprezentace, bylo by to hezký. A samozřejmě vyhrát sportovního sympaťáka. Jestli ho vyhraju, tak už konečně bude nová hala. Jeden vzor jako takovej úplně nemám. Hodně se mi líbí třeba styl Petra Novotného nebo Honzy Svobody. Hodně šikovní florbalisti. A určitě bych rád taky vyzdvihnul našeho brankáře Ivana, který na to, že hraje florbal jako prostě neprofesionální sport, tak jeho přístup k tomuhle sportu je naprosto skvělý. Druhým rokem studuji v Liberci sportovní obor, takže vlastně veškeré moje záliby se točí nejenom kolem florbalu, ale kolem sportu obecně. To, co předvedli českolipští fanoušci v semifinálové sérii playoff proti Vinohradům, bylo něco neuvěřitelného a pevně věřím, že i když se to nepovedlo dotáhnout do té vysněné extraligy, tak budete stále při nás a dál nám fandit.